Mhm. Já si tady zaplavu, jdu po kravě, co to je? No tak stiskni tlačítko, tak jo. A nejdřív zabiju tu krávu. Tak jo, stisknu tlačítko. Meč? Cože? To je nějaký divný. Zkusím to ještě jednou. Cože? Druhý meč? To je divný. Je to řemeslník. Je z 1.20. Je to něco jako automatický pracovní stůl. Je to fakt hustý. No asi, a většina hráčů to asi zná. Ale i mi to hází dost rychle.